Ahoj a já tě zdravím u nového videa z Far Cry 2. Dneska mám v plánu, minule jsem udělal nějaký zase další dva satelity, ale dneska mám v plánu rozhodně toho udělat víc. A první, co bych chtěl splnit, tak by tady asi byla tady ta zbraň, co je vlevo dole, která má u sebe ten oranžový trojúhelník. Ale prvně bych si asi musel tady obsadit nějaký kemp. A to vypadá, že nejbližší kemp je tady za tím kopcem. Akorát tady vidím ještě nějakou plošinu, takže tady třeba bude ještě nějaký auto. Mně jde právě nejvíc o to auto, abych se tam měl jak chtě výst, protože takhle pěšky by to trvalo hrozně dlouho. Ale jo, vypadá to, že tady něco bude. Akorát asi nebudou úplně přátelští. Jo, ono... Já nevěřím k té plošině, já měřím k tady těm vojákům, co tady jsou. No tak já je zkusím nějak... Já jim zkusím nějak nenápadně ukrást auto. Tak hezky pomalinku. A můžu jet. Jeď. Jo, dobrý. To by bylo a teď můžu jet přímo... Není to dobrý? Není to dobrý. Tak já si zkusím vystoupit. Hej. On tady zase někdo je. Tohle to bouchlo. A on tamhle ještě někdo je. Hej, ale... Kašlu na to. Vedu to auto a asi prostě jedu. Protože jako nic jiného mi asi nezbývá. Vlastně tady je jeden. Od toho utečku. A já si zkusím rychle zajet do tohohle kempu. Doufám, že mě do té doby nezabil. No, tak mě nezabil, ne? Půjde na druhý pokus to zkusím, no. Já bych mohl zkusit jim to území obsadit, že jo. Já to zkusím, já jim neskusím krást auta, ale prostě to území obsadit. To je možná dopadlo líp, než že bych to auto zkusil ukrást. To je dobrý, čekám tady na ně. Hodím tady prvního. Tady jsou pak další dva. Já jim to území zkusím obsadit, no. Oni mě, o mě ví. Ty, ale... Musím zkusit tady k té plošině, co tady byla. Doufám, že tady tady budou mít nějaký to auto. Jo, tady mě zrovna auto nějaký auto přiveze. Bude tady po cestě rozhodně. Možná to potom budu objíždět, ale to mi nevadí, aspoň s tím autem někam ujedu. Dobrý, to by bylo. Takže úkol splněn, auto mám. A teď další úkol. Kudo jet tím a dostat se k té pistoli. Nebo k tomu úkolu, co je vlevo dole. Jo, projel jsem úplně v klidu. Akorát tady to vezmu možná s krátkou. Já jsem stejně na někoho narazil. Ale ne.
to ne, tohle to. Takže oni mi jenom zničili auto. Skvělý. A nebo ne? Hej. Jo, dobrý. Vezmu si auto a ujíždím. Ten mě už nic dobrýho nečeká. Jo. A teď jenom rychle jet. Aspoň k tomu kempu bych se chtěl projet. Tam si to uložím. A potom půjdu k té pistoli. Dobrý, jsem tady. Lehnu do postele. A můžu jít spát. Dobrý to by bylo. Beru auto. A můžu si vydat za pistolkou. Dobrý večer, dámy a pánové. Kam se mám dostavit? Co tady na mě čeká? A lékárnička. Jasný, takže když teď splním tady tu misi od něj, tak získám nějaký ty další zbraně. My friend, what are your thoughts on a little business arrangement? There's a man bringing in a load of low-grade arms from the east trying to undercut me, you understand. Take out that shipment and I'll bring in something special for you next time you buy. You know how to disappoint the man. To beru. No. Nic jiného mi ani nezbývá. Takže kam se mám stavit? Asi někam tímhle směrem. Jo, to je zase úplně na druhé straně mapy. To je skvělý, tohleto. Prostě je vždycky tak daleko, není to blízko. No a ještě k tomu tady jdu kolem nich, no. Ale dobrý, o to by bylo už postaráno. Takže jsem v klidu. Ale ne, oni mi ničí auto. Jo. A ještě to auto zvládá. Dobrý, dobrý. Musím ho rychle ujet. Jo, nechte mě bejt. No tak to z toho už vystupuje. Dobrý, vylečím. Já jsem... Jo, vylečím se, dobrý. Vylečím se. Pojď. Ale proč jsi nevylečil? Ach jo. Tak dobrý. A můžu jet k pistolce. A ta je hned tady. Takže v počátku. A mám jít sem. Jasný. Dobrý den. Při tady pro ně máte úkol. Lékárny. My friend, what are your thoughts on a little business arrangement? There's a man bringing in a load of low-grade arms from the east trying to undercut me, you understand. Take out that shipment and I'll bring in something special for you next time you buy. To beru. Takže. Kam se mám vydat? Když to bude zase daleko. No jasný, v přes polovinu mapy. Proč by ne? Akorát to tady asi vezmu jinou cestou. Proč tady úplně jet nechci, protože tam jsou vojáci. Dobrý. Tady zatím nic nebude potom. Doleva. Ale teď teoreticky můžu jet furt rovně, že jo? Už tady... Jo, můžu jet teoreticky furt rovně. Teďka se ale dovte ještě mapu, abych jeděl kudy. A abych náhodou tady nepotkal nějaký vojáky nebo někoho. No ale já bych si chtěl jít, mohl jet pryč.
Jo, já zrovna narazím do toho jediného kamene, který tady je. Krásný. Tak teď po cestě ho přímo zamyslí. Mám takovou špatnou zprávu, já když tady pojedu, tak já tady pojedu zase přes to území vojáku. Což není vůbec hezký. Já je asi zkusím nějak to území uvolnit, abych tam tady mohl v pohodě jezdit, protože to mám zrovna u toho kempu, že jo. Tak já se tady vystoupím a asi půjdu na ně. Rozhodně si to i uložím, protože bych nechtěl, abych tomu se zazděli od začátku. Dělat od začátku. A můžu se na ně vrhnout. Hej. To ta zbraň moc dlouho nevydržela. O, to si beru. Hej. A ne. Já se asi půjdu do kempu pro nový auto. Ale rozhodně na mě budou útočit, takže... Já to zkusím jenom projet. Jo, snad dobrý. Auto mám trošku zničený, ale mohlo by to být v pohodě. Nikdo mě ani nepronásleduje. Jo, tak to je hezký. Jo, já toho člověka zrovna mám u toho, u kempu. A vidím, že nějaký jde asi ke mně. A nebo se mi to jenom zdá. Já se zkusím tady postarat o tyhle. Hej, to snad ne. Pomoc! A? Ty jsi nežádnou zbraň. Hej, ale... On po mně furt jde. To ne, tohleto. A on mi jde do cesty. Tak to bude mít krásný překvapení. Hej, oni mi ujeli. Počkej, já ani do auta nemůžu nastoupit. No skvělý, no, oni mi dokonce zničili auto. Já tady mám zrovna blízko kemp. Tak asi do něj rychle zaběhnu. Tak, krásné dobré ráno. Já si možná... Takhle ze začátku zajedu tady ty pistoly, doufám, že tam budou zbraně nějak. A bude je přímo za mnou. On asi dělá takhle okruhy, jo. Dobrý den, máte tady pro něco? Doufám, že ano. Asi si něco koupil. Jo, to už mám koupený. A... Dobrý. Ale já jsem tam trošku zapomněl. Zatím všechny zbraně mám. Dokonalý. Jo, to mám tady možná někde vedle, ne? No jasný. Rozhodně náboje si vezmu. Jo, to je dobrý. Mám pistolky. A můžu se vydat na ten lov. Akorát oni už jsou tady
hrozně daleko ode mě, tak já stejně zkusím počkat. A few minutes later. Já už tady za chvilinku budu. No jo, ale oni pojedou tudy, že jo? No jasně. A už jsou tady. Ty ale... Dobrý, splněno. No já musím ještě vzít to auto. Musím se s tím autem někam dostat, nebo... Cože mám udělat? Já to mám zničit. Ty už bude tak tichá. Dobrý. A, bouchne to. Jo, mise splněná. Tak, to by bylo. Kam si zajdu teď? Já si asi tady zajdu nedaleko, protože tady mám zrovna taky další. I když já bych mohl. Já půjdu sem k tomu... No já si dneska udělám ještě tu pistol. Jo, já si sem zajdu k té pistole. A potom si udělám ještě nějaký dva satelity. A nebo uvidím podle toho, jak to vyjde. A asi si pak udělám, nevím jestli to je nějak určený nějaký hlavní mise, ale myslím si, že to jsou určitě vedlejší mise. Jasně, AK-čko, MEK a raketomet. Dobrá. You make sure that convoy never comes in. I'll make sure you got some fancy new toys to choose from next time you're here. That's what I wanted. Yeah. To dobrý, to splním ještě. Hej. Když nemůžu nastoupit. Můžu si nastoupit. Tak kam mám jet? Jak daleko? Jo, do rohu mapy. Ach tak. Tak já se na to teda vrhnu. Doufám, že po cestě nebudou žádné problémy. Když už jsem u toho, tak já si tady asi odemču další moji základnu. Akorát nevím, kdo jak tady bude. A ah, dobrý, je to moje. Beru náboje. Hej. Kde pak jsi? Dobrý. Tak když už jsem tady, tak asi jen vezmu auto a pojedu zase dál. Tam skoro jsem, ještě zbývá kousek cesty, ale už to mám tady na dohled. No tak už bych tady měl být, ale teď se jenom dojedu na to místo a pak už mi zbývá jenom čekat na ten konvoj. A vidím, že už je celkem blízko, takže by to ani zase tak dlouho trvat nemuselo.
Už jede. Ujištěňám. Ujištěňám a to není vůbec dobré. Skvělý, kdo po mně všechno jde? Já to vezmu zkratkou. No tak mám dobrou i špatnou zprávu. Jím jsem utekl, ale jsem někde daleko bez auta. Tak asi já zase můžu chvilku počkat. Sice to bude rozhodně trvat o něco díl než předtím, ale co mi jiného zbývá, než na ně čekat. Už se blíží. Aha, tak prý ne. Ale tak ty konové není vůbec dobrý na ně takhle čekat, no. A různě je honit. To asi dneska zase bude poslední mise. Tohle vypadá fakt na ty vedlejšáky, takže příště udělám tu misi, která je úplně ve prostřed. To už by mohlo být něco hlavnějšího, nějaká hlavní mise nebo aspoň to na to vypadá. Já budu doufat, že to je hlavní mise. Nebo teda příběhová mise. Jo? Já jsem to úplně nespěl, co? Tak já zkusím ještě jednu ránu. Hej! Co to bylo? On se jako zastavil? Ne, nezastavil. To jsem jenom zdal. Jo, on už jede nějak pomalejc. Tak to vypadá, že do něj dám ještě jeden zásobník tohohle a už vypadá, že už bude konec téhle mise. A auto je zničeno. Konečně. Ale ne, on se vrací. Dobrý. Jo. A vypadá to, že pro dnešek už to bude všechno. Takže bych chtěl poděkovat, že jsi zhlédl moje video, můžeš dát like, pokud se ti líbilo, odběr, pokud se ti líbí moje tvorba, můžeš komentovat nebo po případě sdílet, to je pouze jen na tobě. A ještě jednou ti děkuju a někdy u příštího videa. Ahoj.